Očkování běží v plném proudu. V nějakém předešlém rozhovoru jsme se bavili o vakcínách, v předešlých rozhovorech jsme se bavili vůbec o tom nejsmrtelnějším viru na světě, který vlastně v rámci populace a procent nákazy a úmrtí a všeho možného asi tak nebezpečný jako zápal plic děleno 2. A nyní už přicházejí nějaké první předběžné nástřely odborných studií, jak ty vakcinace působí. Před rozhovorem jsme se bavili o jedné, která byla publikovaná na serveru Seznam Zprávy, pokud se nepletu, kde se zabývali Seychelama, kde jezdí hromada turistů, takže by ten ostrov měl být z hlediska mentálně vystrašených otroků, kteří se bojí virečku, bezpečný. Nebo se pletu? Celá ta zpráva o Seychelech byla velmi zajímavá, jelikož ona ani nebyla představena jako vědecká zpráva, jako studie. Nicméně způsob, jakým byla představena, má veškeré atributy, které by metodologie vědecké studie měla. Takže za mě to je prostě cíleně provedená studie. I když oficiálně to není. Mi jedno, jestli někdo mi bude říkat, že jsem konspirátor nebo ne. Prostě to má veškeré rysy postavené studii. Publikovali to Seznam Zprávy, což je asi to velice relevantní, ne? Česká televize s něj cituje a co Česká televize tvrdí, to je pravda a nic než pravda a jedině pravda, ne? Jelikož 9 let nemám televizi, tak je mi to vážně ukradené. Nicméně, co mě tam velmi, velmi trklo. Proč to vypadá jako studie? Přesně takhle by vypadala metodika dobře postavené vědecké studie. Seychelské ostrovy mají obyvatelstvo kolem 100 000. Což je takové krásné kulaté číslo. A vzorek, který se vesměs bere na nějaké studie. Přesně tak. Očkováno tam bylo 70% populací, vlastně... což je velmi relevantní vzorek. Ta očkovaná část populace byla půl na půl naočkovaná 2 různými vakcínami, jedna polovina AstraZeneca a druhá polovina tou čínskou Chinatech. Takže máme taky, myslím, že 4 různé čínské vakcíny. Takže všechno krásně rozdělení. A těch 30% zůstalo jako kontrolní skupina. Jo. Takže Seychely vlastně byli, jejich obyvatelé byli pokusní králíci. Ano, a protože je to uzavřená komunita, je to prostě jeden národ, tak ta statistická relevantnost je ještě větší. Jo, protože máme 30% kontrolní, 35 ku 35, ti 2 pokusné. A máš nádhernou prostě... Dobře, a výsledky? Na krásný vzorek. Výsledky jsou... Ještě neznáme všechna data, ale výsledky zatím jsou následovné. No počkej, ještě k té metodologii. Naočkovalo se 70% lidí, na což se Seychely otevřeli a neřízené propustili turisty. Aby tam přišli a bavili se, jak chtěli, s poznámkou, že žádné epidemiologické opatření dodržované nebyly. Co se stalo? Seychely momentálně hlásí prudký nárůst onemocnění koronaviru. Jeden z nejvyšších na celé planetě. S tím, že 30% nově nemocných bylo očkovaných. Nevíme podíl obou vakcín, ale byli očkováni. To znamená, 1/3 lidí z nových nárůstů onemocnění prošli plným očkováním. Na druhou stranu hlásí, že byly pouze mírní až lehké průběhy.
Nevíme, co to doopravdy znamená. A v každém případě, pokud to vezmeme doslova, to znamená, že těch 70%, co nebyli očkovaní, taky měli pouze mírný a lehký průběh. 30%. 30% byli očkovaní a 70% neočkovaní. Jo, a pak je doočkovali těch? Ne. Ne. To byly z kontrolní skupiny. Aha. Takže kontrolní skupina onemocněla taky pouze lehkým průběhem. No a já nevím, takže teď čekáme, co z toho. Takže máme 100 000 lidí, třetina kontrolní skupina, třetina jedna očkovací látka, třetina druhá očkovací látka. Zrušily se epidemiologické opatření. Ze všech skupin vyšly spousta nemocných. Jasně, takže pokud jsem se v tom nevztratil a teďka se to vlastně shrnula, takže jestli se někdo očkuje nebo neočkuje, tak je to úplně jedno, protože zřejmě asi jako kdyby... docela hodně jedno. Protože 30% plně neočkovaných, to je docela dost. Takže z toho asi plyne jedno doporučení pro naše diváky. Jo? Pokud ještě máte trošku zbytek zdravého rozumu a nejste absolutně vystresovaní tím šířením strachu, nemáte vymytý mozek propagandou, že co 15 minut v rádiu se vás herec Táborský a hromada nějakých podplacených rádoby odborníků, kteří za svůj život něco dosáhli, ale teďka se s nich stali prodejní děvky, přesvědčují o tom, jakým způsobem se máte očkovat a proč se máte očkovat, tak se radši na to vybodněte, nebo se pletu. Přesně tak je. No. Takže narodili jsme se proto, aby jsme umřeli, takže neřešme něco, co tady je díl jak my, což jsou mikroorganismy, které začaly obývat tuhle planetu jako jedny z prvních. Takže ty tu byly. Budou i po nás. A budou i po nás. Takže asi boj s nima nevyhráme. A kdo si to myslí, ten asi nepatří na očkování, ale do klecového lůžka. Nebo se pletu. Pokud nebyli už zakázané také. Aha. Jo, takže skotský střiky jsou asi taky znehumání. No tak prostě zavřít někde do pavilonu blázince a nechat se prostě integrovat, ať neobtěžují lidi, kteří... Já jsem mluvila i s kolegyně, které sví z různých oborů a shodli jsme se na tom, že očekáváme opravdu tak, jak ti nežádoucí účinky jsou hlášeny, když jenom z části, že toho bude samozřejmě ještě více. Očekáváme v příštích letech opravdu nárůst úmrtí očkovaných. Očekáváme nárůst onkologických onemocnění. Zatím na onkologické onemocnění umíralo pouze 25% obyvatelstva. Pravděpodobně to půjde přes 40 do 5 let. No a proti co nejsou očkovaní, zbyde větší životní prostor. To jsem chtěl říct, že hlupáci pochcípají, dobrovolně se nechali utratit. Je to taková dobrovolná eutanázie, že vystrašíme ho, on se zajde dobrovolně dlouhodobě utratit. No a nám, pokud sekneme populaci planety z nějakých skoro 8 miliard na 3 až 4, tak budeme mít jednou tolik všeho. Pravděpodobně. Takže já děkuji za rozhovor.